což je fucking 88. Tohle se jinou udělám dobře, ale já ji zkusím naštvat, protože mě zajímá, actually, co to udělá, když ji naštvu úplně. Ok, očekávám, že na desíce se něco podělá. Ok, já myslím, že se už podělá něco teďka. Ok, ticho, moc velký ticho, není žádný důvod na ticho. Je to špatný? Já vím, že jsou špatný, co už, ty jsi špatná učitelka, já nejsem špatný žák. Je nějaká tma? Oh, wait, já si nechci hrát hru, já technicky za to hraju hru, ale nechci hrát hru. OK. Jasně, já vím, jak funguje kámen, nůž, papír. Možná tomu nebudeš věřit, ale tomu chápu. Když já prohraju, tak ztratím ruku. Jak když prohraju dvakrát, tak ztratím moje očičko. A pak budu vyhozený z této hry. Miluju to, perfektní. Tohle jsou opravdu zajímavý kámen, nůž, papír.